Dámy a pánové, naším dalším hostem je František Šusta. Pan František Šusta, když to řeknu stručně, ale správně, trenér zvířat. Ano, trenér zvířat. Trenér zvířat v zoologické zahradě a tady vám zoologická zahrada posílá dárek. Ježiš, děkuju moc krát, to je Karel Čapek, Válka Smloky. No, to je o tom, že otvíráme pavilon Velemloku. Kdo vy odvíráte pavilon Mloku? Aha. Otevřeli jsme pavilon Velemloku. Velemloku? Velemloku. Aha, Mlok od Velemloka se liší, teda Velemlok od Mloka? Mlok je asi takhle, Velemlok je asi takhle, přibližně ještě takhle. A může být takhle. No. To už je vele-vele-mlok. To už je ale vele-vele-mlok. Tak a my bychom, tady máme takovou ukázku, kde vlastně je vidět, bych řekl, jedna z hlavních oblastí vaší práce. Vy to pak ukazujete taky dětem, že jo? Jak se ty zvířata trénují. Vy taky říkáte, že vycházíte z toho, abyste nebyli jako cirkus, toho, co je pro ty zvířata přirozený. Zvířat jsme si připravili takový experiment. Ale mě zaujalo, že cvičíte prase na to, že když do toho lebenkne, že něco dostane, že jo? No, že ho naučíte, že on když do toho praští, tak něco dostane. On si ťukne a čeká. A když nic nedostane? On když do toho ťukne, tak dostane vždycky. Vždycky. To je taková dohoda mezi mnou a prasetem. Aha. No a tohle prase Boženka, jak jsem koukal na tom videu. Hm? A vy vlastně jste ji naučili k noze. Lehni. Víceméně. Jo, to tady pak i ona potom mi aportovala, to jsme nestihli do těch 14 dnů. Tohle to byl experiment, co dokáže prase za 2 týdny. To by bylo za 2 týdny takhle vycvičený prase? No, za 2 týdny se to prase naučilo. Ke mně, zůstaň, k noze. Couvej. A ten aport jsme dodělali 3 týdny po limitu. 3 dny po limitu. A co dělá Boženka dneska? Dneska si Božena spokojeně užívá svých 250 kilo a tak nějak si tam žije v tom výběhu. No, ale vy jste sem dneska přines taky zvířátko, že jo? Ano. Trošku komplikovanější. No, je to skunk Babeta. Je to skunk Babeta. Skunk je, má podobný nápady jako tchoř, jo? Skunk je má podstatně intenzivnější. A ještě než ho teda vyndáme případně, nebo... My ho nevyndáme, to by měl ten nápad. My ho necháme vyjít ven. Jak to? No, protože my mu takhle odevřeme ty dvířka, to je totiž taková dohoda s vaší produkční, že já připravuju tohohle skunka na vystoupení v areálu Bororo, co budeme otevírat za nějakou dobu. A my ho zvykáme už nějak... Je to mladý skunk jménem Babeta, my jsme předtím měli... Je to skunčice teda. Je to skunčice jménem Babeta, ale my jsme předtím... Ale kouká na mě tak blídně. Ahoj, babi. Já bych taky nedal, tam mě tady ofrkla potom. Ona ten smrad může střílet v podstatě, když se postaví na ty přední a střílí to takhle přes hlavu. A ten strop je poměrně nízký, takže no, tak zatím na vás kouká blídně. Nebudu. Ale... Já vůbec tam měl hlavu hned uříží, že jo? My jsme poměrně úspěšně několik let dělávali představení se skunčicí Uršulou, ta prostě zvládla naprosto všechno a teď nám tak nějak odešla na věčnost v prosinci. Takže místo ní máme Babetu, to je v tréninku, zvykla si na spoustu prostředí a spoustu jako bezvadných věcí. Já jsem si myslel, že bych ji dneska podrobil takový zkoušce, jako jo, když se setká s něčím ošklivým třeba. Tím myslím prudký světlo a zájem jste lidí. Přišel a... nabitej fórama, jako, že? Takže my jsme se domluvili na tom, že to bude v podstatě takový test. Takový test, co všechno ona unese. Teď jde o to, jak ona dá najevo, když se jí něco nelíbí. No právě naštěstí pro nás jsme se domluvili, že tady zůstane ta bedna, takže pokud si jí bude něco nelíbit, tak se vrátí do té bedny. No dobře, a tohle to, jak se tomu říká, tomu, jak oni stříknou tu smradlavinu? Tomu se říká prostě skončí smrad. Tomu se říká obraná reakce. Obraná reakce, jo. Vy řeknete, udělala obranou reakci a... To je, prosím vás, v tréninku zvířat taková jedna zásada, k cokoliv se vám stane, tak vždycky si musíte říct, neber si to osobně, to je jen chování. Jo, děkuji úplně za radu. Úplně stejně jako v kmotrovi, neber si to osobně. Když šaty vyhodím a řeknu, neberu si to brát osobně. Šaty, myslím, že to je banalita proti tomu, když třeba někoho kousne kosatka, tak jako ten by ještě rád měnil za to, aby měl roztržený šaty. No, přesto je to pořád jenom chování.
No to vím, ale to nemá nějaký odborný výraz, jako to frknutí toho smradu? Já si myslím, že to má odborný výraz a ten odborný výraz je vám v tu chvíli naprosto ukradený. No v tu jo, ale já myslím, že si víte, jak se tomu přesně říká. Nevíte. No a... V životě jsem to nepotřeboval pojmenovat. No já až teď. Proto jsme vás pozvali, že jsem to chtěl vědět. Ale ještě druhá věc. Kdy to dělá to zvíře, když se cítí ohrožený? No tady jde o jednu věc. Pokud chcete cvičit zvíře na veřejnosti, tak máte možnost, jiný výraz, máte možnost dávat mu nějaký pamlsky. Ty pamlsky jsou bezvadná věc, ale jakoby nejsou tak důležitý jako bezpečí. V první řadě zvíře vždycky řeší bezpečí a teprve když je v bezpečí, žere vám ty pamlsky. A to bezpečí vy mu musíte dát. No, pokud popadnu z kůňka a hodím ho na stůl, tak v tu chvíli nejenom, že mi nebude žrat pamlsky, ale vyřeší se bezpečí tím, že nás všechny donutí ustoupit. Pokud je naučená chodit do transportní bedny, tak pokud se něčeho lekne, vrátí se do bedny. Jak proč myslíte, že všechny donutí odstoupit? Ustoupit. No, je pravda, že jsou lidi, kteří se v tom třeba vyžívají, třeba nějaký pracovník v chemičce, který už tam pár let nedělá, tak třeba jako potom touží, aby to mohl cítit, ale... No já vám pak ukážu něco. Dobře, ale ona když to stříkne, jak to stříká přes hlavu, říkáte? Když to stříkne, tak to stříká přes hlavu. Jako se postaví na zadní nebo co? V tu chvíli se ten skunk postaví ne na zadní, na přední. Na přední a... No, a ta pozice je takováhle. A ono to jde jako to, nebo je to sprej? Ono je to ještě jenom spíš sprej, ale já teda naštěstí to taky znám jenom z literatury. Vás nebo frkla ještě? My celou dobu máme tu transportní bednu. Ale já bych teda otevřel ty dvířka, jestli souhlasíte. Buď to tak, laska, otevřte ty dvířka. Znova říkám, je to experiment a je vysoce pravděpodobně, že ten skunk vůbec nevyleze. Že mě jen tak nevypudí. Ježišmarja. Nepomohl byste mi nandat masku, ale... Igelitový pytlíky jste si přivez. Tak, pojď. Tak, já mám pro vás jednu dobrou zprávu, ten skunk uvnitř žere, což je dobrý. To znamená... Je, ona si nastavila zatkence. Ale to znamená, že kdyby dělala tu stojku, tak ta stojka bude mířit na mě. Ona se nastavila zatkence. Já teďka s dovolením jí tady dám pár pamlsků, aby jako ona zjistila, že teda opravdu něco mám, což ona zjistila. Jo, vy krmíte z druhé strany. Já ji krmím z druhé strany. No, tak já se si toho nevšiml, já myslel, že mě poznala nějak. Ne, pohle. Ono to je takhle, ta maska, to měl obrátit. Šišmar. No. Já bych teda v tuhletu chvíli dal tomu, já bych teďka v tuhletu chvíli tomu skunkovi dal nějaký čas. Takže já s dovolením, jestli vám to nevadí. To ráno jet někam, jako. Myslím, že když tak tamhle ta kamera ho zabere dovnitř úplně bez problémů. Máte jí tam. Pojďme. Babetko. A já ji tady takhle nasypu. No. Takhle vám tady poprasím ten stůl a... No můžem. Pojďme, babetko, pojď. A jinak je poměrně důležitý, aby to zvíře postupovalo pomalu. Jo, to... Ona si na ty nepříjemnosti musí zvykat po malých kouscích. Tomu se říká desenzitace, čili navykání na nepříjemný podmět v podprahové hodnotě. Jo, takhle. A vy mi tam s tou maskou systematicky překračujete ten prach. Já myslím, že s tou maskou já pro ní vypadám líp než bez ní. Já to zhodnotí babeta. Já jsem to bral, že tomu nabere jako škrabošku v podstatě. Že to bude ples. No. Ples zvířat jsme měli naposledy v říjnu, takže... Nevím, takže... jak na vás, na mě se dívá celkem přívětivě. No. Já bych možná pokračoval v rozhovoru a babitě bych dal čas se tady projít. Jo, dobře, čili necháme to takhle. A vy pak máte ještě jedno zvířátko tady sebou, že jo? Mám tady sebou připraveného psa Rozárku a pes Rozárka je zvyklý, že když se přijde na plac, tak se maká a nesedí, takže ona by... Jo? Takže já... Zavoláme Rozárku teda. Výborně. Tak jo. No. Ahoj. Rozárko, ahoj, podívej, co tady máme. Děkuju. Tak, pane Kraus, no. Když už máme psa Rozárku,
Tak, pes Rozárka se mnou obchází jako taková pomůcka, především školy, školky a další různé dětská místa. Má za sebou několik tisíc dětí a všechny ty děti dostávají možnost si tu Rozárku cvičit. Aha. Na čemž vysvětlujeme princip tréninku, pozitivní posilování, což je ta metoda, kterou já používám v zoologické zahradě. Tohle je teda můj soukromý pes, nicméně cvičený v podstatě stejným systémem jako Lachtan. Jako Lachtan? Jo. Ne, že by uměl ty samý cviky, ale princip je v podstatě no, naprosto identický. No taky má horší ploutve a takový věci, že? Ona ve vodě klesá. Ano. Ona má... Ona má v podstatě takový systém plavání, že ona si vždycky najde mělčinu, kde je na dně bahno, pak udělá to, že zvíří to bahno, aby nebylo vidět, že běží pod ně, a pak těma předníma hrabe na té hladině, aby to vypadalo jako, že plave. Plave, jo. Tak, Rozo, ty si vezmi a ještě tady ti něco spadlo. No. Takže, Rozárka je tady především proto, protože ona umí řadu věcí, ale myslím si, že takových psů je v České republice několik set. Já bych spíš na ní rád vysvětlil tu metodiku, ale k tomu já potřebuji dobrovolníka a tady se nám jeden hlásí. Já mám rád udělat. Taky u psa se nemusím bát, že mě já nějak... Já převedu, co Roza umí a pak bych vás poprosil, že bychom ty cviky zopakovali. Takže počkejte, vy to přivedete... Cvičit bude Roza a vy pak nahradíte mě nikoliv Rozu. Já právě se chtěl věc, nemám na to tak... Ne. Jo. Tak jo. Takže já vás poprosím možná... Co potřebujete? Řekněte já si. Já si potom proto sáhnu. Takže... Tam jdete, jo, tadyhle. Takže, milé děti, tohle je pejsek Rozárka. Rozárka je plemeno staffordshireský bull terrier. To je, kdybyste nevěděli, bojové plemeno. Aspoň to někteří tvrdí, jinak je to úplná nesmysl. A Rozárka nám... Je bull terrier? Rozárka je staffordshireský bull terrier. A Rozárka nám na začátek nám předvede pár věcí. Takže, Rozo, prosím tě, pozdrav. Mě ne, já tě znám. Ještě výborně. Tak. Roza nám předvedla, že štěká, takže prasátko to není, i když má takovou zvláštní postavu. A teď teda několik cviků, a vy si z nich můžete vybrat. Uh-huh. Jo? No. Například skákání. Hop, hop, hop. Zůstaň. Rozo kutululu. Horná. Pak tady máme motání se pod nohama na povel, což umí spousta psů, ale Roza to umí na povel. Takže Rozo, běž. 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 No tak vyjdete tak, aby to vyšlo, jako ne. No. V tom je celý můj for, prosím vás, když cvičím no. Lemury, tak taky zásada je křičet hop dřív, než ten lemur skočí. Ano, ano. Jo, no, tak to chápu. Takže můžeme pokračovat? Rozo, pojď. Rozárko, sedni. A jdeme na to znova. Rozo, pojď. Horná. Nebo to umíme ještě naspátek. A pak přijdou nějaký drsnější cviky. Rozo, sedni. Tak. To byly ty roztomilý cviky. No, to, že máte teda plnou tašku těch pamlsků. Tak já počítám, že vy budete asi házet bohatějc. Tak, pak jsem vám chtěl vyprávět něco o tom, že teda bulteriaři mají docela velkou sílu. To je nějaký potrhaný dokonce. No samozřejmě, že je to potrhaný. Protože bulteriaři mají poměrně velkou sílu. No, to já vím. A když se to schováte třeba, tak potom ten pes se zakousne. Logicky. Ježišmarja. Tohle je moc hezký cvik, tohle. A to je nesmírně praktický, protože to můžete každý večer 20x na 10. Fitness! Můžeme si to rozdělit třeba tím způsobem, že já ji nechám zakousnout a vy to z ní dostanete. Ten hadr? Hm? To já vám koupím novej radši. Ale je to poměrně jednoduchý, vy prostě řeknete hodná. Nehodná. A je to. Vezmete jakýkoliv předmět, já jsem si pro ten účel vzal tohle, hodíte ho na zem, řeknete bl. Co jste říkal? Bl. Bl. Vy jste první ze všech těch dobrovolníků, kterým to fakt jde. Rozo, zůstání. Bl. Ona. Bl. Tak, pro vás to... No díky, co je to? No, to je. A... Máte tady teda poslední cvik na výběr, který můžete Rozu učit, ale to je tady jako fakt hodně těžký. A to je, že Roza uklízí míčky do mističky. Rozo, míček. To ti upadlo. No vlastně blátí, hele. No tak. Výbor, hodná holka. Takže
Než já vám předám Rozu, tak vám dám pár základních instrukcí. Možná posledních v mém životě. To je úplně v pohodě. Tak, prosím vás, Roza za prvý. Za celou dobu jsem na ní nebyl zlej, za celou dobu jsem na ní neřval. Jo, vy se mnou mluvíte, jak kdybychom se loučili, nebo co? Ne. Prožili jsme spolu poměrně hezký život, plný lásky a tak jako dále. Jako vy s Rozou nebo my dva? My dva ještě nekončíme. A to znamená, že i vy na ní budete podobnej. Ona není zvyklá na... Já tohle znám, tuhle fintu. Pak výborně. Mě dávně řeknete, nebyl jste hodnej. Já vám řeknu, neberte si to osobně, to je jenom chování. Ne, to je jenom chování. A další věc. Roza podstatně víc rozumí pohybům než slovům. Jo? Takže já, když nebudu mluvit, přesto udělám takhle. Hodná. Tak naprosto potichu funguje. Dokonce, když budu říkat úplný hlouposti, například... Policie, hasiči, seš borec, chcípni. Tak. Tak pořád funguje, protože rozumí těm pohybům rukou. Jo. Nicméně je tady jedno slovo, které je strašně důležitý. Ano, který se nesmí říct. Který se musí říct. Jo, musí říct. V okamžiku, kdy se Roze něco povede, protože to znamená, teď si něco dokázala, teď to bylo správně. To úplně stejné, jako když dítě ve škole dostane jedničku. Ano. Já se vždycky dětí ptám, děti, co to je jednička, a oni říkají, to je taková skvělá věc. Já říkám, ne děti, to je čára na papíře, jednička. Zítra si to můžou připomenout. To je dneska. To je čára na papíře. A to skvělé je to, co za to dostanete. A stejně tak Roza má jedničku, určitý slovo. A když to slovo řeknete, tak už ji potom musíte odměnit, nějak, když tomu praseti to klikne na ten kliker. Jo. Tedy signál, nejdůležitější slovo mezi váma, teď se ti něco povedlo. Takže to slovo zní, už jsme to dneska viděli, Rozárko, pac, hodná. To hodná. To hodná. Jsem výborně. To poznal, ne? To pac, ne. Mě tvrdili kolegové z Německa, že prý tohle ten cvik, Rozo, pac, je v Německu zakázaný, hodná. Ale... Tak. Ona ho dělá teda tak uměřeně. No. Aby proto, já jsem jí to právě proto přeučil. No, abyste jí to odnaučil, no, aby to nezvedala moc. Já jsem jí to učil jenom do půlky pro případ, že pojedem do Německa. Jo. Aby si mohla. No a teďka teda já vám předám Rozu. Jak to zařídíme, abych vám předal Rozu? Já vám předám kapsičku moci a tím pádem budete mít i Rozu. Neboť trénink pozitivním posilováním je o tom, že zvíře chytá takzvaně své šance. A kdokoliv, povel není povinnost, povel je šance, a kdokoliv nabídne tomu zvířeti šanci, ten v tu chvíli způsobí to, že to zvíře to vykoná. Tedy, jakmile vy budete mít tuhle tu kapsičku, tak dejte si, uvažte si, já jsem tam schválně nedával přesku, aby... Čekajte, tak... Chcete s tím pomoct? No, radši, já už jsem malinko rozhozenej a to, že uvidíme, znáte to. U zvířete nikdy nevíte. U zvířete víte. Třeba v skunk nám za celou dobu ještě nevylez bedny, já jsem to věděl. Tak. A já bych řekl tak, že bych řekl, seš hodná. To je velice dobře. A vy jste právě teď dal psovi takzvaný jackpot. To znamená, vy jste dal abnormálně velkou odměnu, s čímž já jsem jednak počítal, proto jsem s tím šetřil. No. A za další, vy jste teď psa maximálně motivoval. No a to já dělám i v rodině tohle. To děláte dobře. To je takový můj zvyk. Takže pes teď pro vás bude opravdu velice rád pracovat. My děláme jackpot. Takže máme to. Výborně, seš hodná. Jděte pro pamlsky. Oni mě brzy dojdou asi. Paráda. Ne, to je v pohodě. Třeba tu packu si. To neudělá tak úplně. No ona to neudělá, protože jste ten pohyb udělala špatně. Protože ona... Dobře, teď já... Pak je tady ještě jako taková důležitá polemika. Zkuste jí teda nabídnout ruku. Nemávejte teďko, ono jí to znamená. Taky dejte ruku, ona vám podá pac. No, to se mi nechce ještě. To je v pohodě, zatím tu ruku nikdy nikomu neoposlal, rád... vždycky to pustila. Já bych, tohle bude natočený, to bude hit na videu. Ale pokud by tu ruku chytla, tak řeknete hodná a ona ji pustí, to je logický. Jo, ale zůstane i držce ta ruka, jo. To je nejenom potvrzení, ale ukončovací signál, to je zvaný terminant bridge. No ty jsi hodná, ježiš, z tohle jsem měl hrůzu. No. A než to sežere, tak si můžeme říct, proč neválela ty sudy. No, co jsem měl dělat? No tak za prvý jste ten signál dělal špatně, ale především, ona nevystaví svoje citlivé místa. Břicho je citlivé místo. No. To udělá, když ten signál dám já, ale když ho dá cizí člověk, tak se na to dá pozor. Vy výborně jako umíte trénovat zvířata, hrozně umenšujete lidi některý přitom.
Já jsem primárně trenér zvířat. No. Někteří lidi to těžce nesou, třeba když mi vysvětlíte, že jako to dělají blbě, jako když začínají. A vy jste to neudělal úplně správně. Měl jackpot, hele, já jsem to udělal blbě. No. No, jackpot se dává za výkon, když jsem si něco předtím povíst. No ještě jsem chtěl udělat něco, tu chůzi. Blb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 l
Jo, takhle, to je pravda. Já bych vám doporučil tu... Tu trepku. Tu trepku. Jo. Tak, Rozárko, pojď něco zkusíme. Mám to hodit a pak to trepku dělat to gesto? No, asi jo. Co? Ona zřejmě poběží hned. No, tak aj to takhle hodím. Řeknu, Rozárko. Rozo, pusť. Teď můžete. Rozárko. Tak jo. Není vám to protivný, že vy se s tím dřete a pak poslechne každý? Ono je to účelový, protože my to využíváme na programech pro děti. To je cíleně schválně, aby poslouchala každýho. Já ji zase na druhou stranu nemůžu uvázat u obchodu a vím o tom. Jo, jo, že to vlastně. To je víceméně pes, který by asi odešel s každým. Jo, ona teďka bude mě něco čekat. Jak bych jí řekl, že my jsme to uzavřeli spolu? Na to existuje signál o konci lekce. Aha. Na kterým teprve pracujeme. No takhle. Ten se tam rozpracovává. Tak kdybyste si vzal tu taštičku, protože já mám ruce od odměn teďko, takže... Ale já vám můžu nabídnout tu brousek. No a teďko, co ta skunčice, babeta? Já myslím, že skunčice, babeta došla k závěru, že bezpečí je jí milejší než, než spolupráce s námi, ale jako zajímavý je na tom to, že ona loudí směrem k tomu zadnímu okýnku. No, tam jste začal, tím jste to trošku zkazil, že? Já jsem si říkal, proč začíná tam? Já jsem začínal tam, protože tak jako vydáváte na začátek jackpot jen tak pro nic za nic, tak já začínám, tak já dávám na začátek to nejjednodušší chování, který můžeme mít. Děkuju. No, pan Kinský by nerad, abyste s těma rukama tady, no. František Šustá! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi 27. srpna na shledanou, stejně tak jako na diváky televize Joj, a pokud se budete dívat, bude to hodně prim. Máte Bulíka, který je podobný mě? No, pane Šusta, se mnou bude určitě souhlasit, že tam určitě... Zatím nesouhlaste, podoba... jo. Vy máte Bulíka, který je podobný mě? No, trošku jo. A viděla jste orla někdy, nebo něco? No, tak vlastně, vy máte výhodu, že jste podobný hodně zvířátku.